A bydlení pro oba. Práci seženeš všude, vole. To jo. Arbeit macht frei. Práci seženeš, vole. Viděl jsi Škopkovi? Jo, taky takhle šlo. Když vyjede, tak my dva. Jenom trávě, jak to aktuálně. Otím začnu normálně. Jsi se začnu normálně, on se zase kopačky a... Mají to rozjedu. Se budeme svoje. Ale Robertovo stěhování. Jedna komoda. 55 cent nejlepšího. Ty sošky, to bude největší problém. Ne postat, tak říkám po bytě. Na ty sošky bude speciální auto, ne? Autobus. Prej, prodám byty z postelí s nábytkem. Tak jenom jsem krupoval se soškama. Tak říká, bude se stěhovat a nechá komodu a postel do jednoho auta a složky do druhého. Ceny pojedou až po nás. Já se těším, vole, stavu. To by opustit, ne, ty vole. Ty najdeš dva ranaře. Až se vám narodí malý. A dětský pokud, že bude 3 na 3. Máme takovou kauzičku. Tvoje pracovna bude 6 na 6. Kdo má ještě... Ale on už si pak ani nebude pamatovat, kdy to vyhrál, ne? To... Prostě... Já jsem ujetej na kvalitu. Můžeš koukat. Můžu jdu předněvou úru. Já jsem ujetej na kvalitu obrazu. A pokud vole film ještě nevyšel na Blu-ray nebo na DVDčku, tak nemůže být kvalitní. To je nějaký vole frér, to natáčí kamerou z kina. Tohle teď to stále. Vidíš tam vole maníka vole z hlavou, rbe vole, vole. Takže já si jako občas to bývá, ale tak nevidíš. Míro, bylo to dobrý? Natáčený kamerou z kina. Nebo malá porce byla? Starý vejček. Co na půl? Na půl to bylo. Tuhý maso. Ještě tam nebyly Zvaný tuhou, no. Já potom půjdu vynadat tomu kuchařovi. Jako za Polorajka. Sám za sebe. Jako vidíčku, on mu nedá vidíčku dneska. Já myslím, že on si tě i splete s tím polerek. Dneska bylo uloženo a to přes ty torrenty jenom Blu-ray, ale to má 5-6 giga jeden film. Toho? Už se hraje, jo? A někdo říkal, že ho to zklamalo. Ale je to prostě tam neuděláš žádnou záplatu, prostě víš, tam je to takový normální příběh, je tam udělaná poměrně nějaká jak se to jakoby stalo, že Mi vodka v tom. Finská. Do trojky. Viděl jsi Lidice? Já říkám, ne, neviděl, tak jak je vypálil.